Řekněte nám něco více o podzimních akcích, které vaše středisko pořádá. Tyto akce jsou vlastně ku příležitosti výročí, které slaví jak Slezská diakonie, tak Úsek Brno. Úsek Brno má 10 let výročí vzniku a chtěli bychom tímto způsobem společně oslavit s našimi uživateli, s našimi přispěvateli, přáteli i kolegy toto výročí. Plánujeme benefiční akce, ale i interaktivní výstavu, která vlastně začíná a rozbíhá celý ten podzimní maraton. Začíná od 1. října a končí 23. Je cílená na základní školy, střední školy, ale i širokou veřejnost. A chtěli bychom tímto způsobem přiblížit lidem, co to znamená život se zdravotním znevýhodněním a trochu přiblížit tu tématiku, tak aby nebyla tabu. A zároveň jsme chtěli pozvat i na odreagování lidi na benefiční akce, kterými jsou 2 divadelní představení. Prvním je hra od Cimrmanů, jmenuje se Liavec, takže jste velice zváni na 9.10. v Hadivadle od 19:30. Začíná toto představení. A Zimmermann Revive Vlasivice je soubor, který je sice amatérský, leč vyhrál soutěž amatérských cimrmanovských divadel. Na to naváže druhá benefiční akce, která tentokrát zavítá do Blanska a je cílená na rodiny s dětmi. Je to pohádka, která se jmenuje Čertovo kvítko a tam jste zvaní 15.11. od 10 hodin do divadla Klárka. A posledním takovým závěrečným velkým benefičním počinem je koncert, který bude v krásných prostorách na Hvězdárně a v planetáriu brněnském. A zde nás vlastně tím programem provede Pavel Fajt, známý bubeník, tady brněnský patriot, a také sbor Ars Chorus Brunensis pod vedením dirigenta Dana Kalouska. Takže i zde jste srdečně vítáni, toto poslední akce je plánováno do 29.11., což je neděle v odpoledních hodinách. A budeme moc rádi, pokud budete sledovat náš Facebook a webové stránky. Máme dokonce i letáček, na který můžete narazit.